Juha. Je dobrá cestička. Dobrá, tady se to musí trošku vyhnout. Tady se nesmí zrychlovat, protože tam je složitá zatáčka. Nevím, jak to tam s jednou rukou. Uvidíme. Z druhé strany se to jezdilo líp, ale zase to bylo proti větru. A tady už se to může napálit. Jednou rukou to špatně, kurva, dávám. Jo, tak. Jo, ještě jedno si dám kolo, aby bylo vidět. To je trošku písku, tak do ty díry vždycky tam to zpomaluje. Proto právě jezdím doprava, protože tady to mám teďka po větru, no, v té těžší části. Tak. Jo, tohle vyhnout. Jedu. Jdu pomálu, dobrý. Tady trošičku. Věc, to je těžké. Tady bylo hodně nasranu pod labutí, no ale to nevadí. Jedeme. A tady už se může přidat. Jo, dobrý. Doufám, že to Google nějak vystabilizuje. Začíná pršet. No ale to už dojezdí. Kdyby, nevím co. Brzdím.